Po první sadě soutěže verbířů vystoupil ženský pěvecký sbor z Dambořic, který účinkuje i na prvním CDčku Kyničanu a které se křtilo na podvečeru také. K motorou CDčka byla etnografka Věra Kovářů, která byla i svědkem samého zrodu Kyničanu.
Od vlastního křtu ho ještě oddělil krátkým vystoupením místní sbor mužáci. Po nich došla řada na vlastní křest CD. K motoru CDčka byla etnografka Věra Kovářů, která byla i svědkem samého zrodu Kyničany. CDčko bylo křtěno opožděně díky karanténě covidu. O něm psát a vůbec mluvit, protože tady nebylo nic, ale Martin a parta muzikantů, kteří se tak dobře vytáhli v té muzice, byli schopni tady stvořit muziku, která hraje na všech brněnských velkých akcích, vždycky s velkým úspěchem. Když ve Strážnici jsme dostali spolu s brněnskými skupinami, když jsme dostali laureáta Strážnice, tak myslím si, že velká část tohoto slavnostního obdarování odborné poroty patřila taky muzice, která nás provázela v tomto pořadu a brněnská bája. A samozřejmě, že patřilo nejen poděkování jim, ale taky všem, kdo se tak snaživě na všech zkouškách zúčastnili přípravy tohoto vítězství ve Strážnici. A to je co říct. Takže já ještě jednou bych ráda vznesla velkou jubilaci pro soubor Kyničan, který se vypracoval z takového malého souborku muzikantů, tak se vypracoval ve velké těleso, známé svým uměním a vyhledávané všemi soubory z Brněnska. Takže sláva Kyničan. Prosím vás, Martin tady o mě před chvilkou mluvil, on lže. My jsme se s Alešem, s ten Sášem Dejem. Pojď sem. Mluvili, že nachystáme dramaturgický CDčko, Martin. My jsme se dohodli, že tam provedeme nějaké aranže. Domluvili jsme se, že ho doveze žena, já jsem nachystal 10 tečky vína, on dojel sám, tak je to tady doma. Ale opatrně, to je škoda. Určitě vydržíte a my se vyfotíme.